Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás dneska zase na dalším Elden Ringu, na dalším večeru plného zoufalství a beznaděje, který mě 100% čeká, protože to prostě jinak nepůjde. Už tady není moc možností kam jít, než se dneska zase vydat na dalšího poloboha. A teď si nejsem úplně jistý, jestli to budu dokončovat tady, nebo respektive jo, ale jestli ten polobůh bude tady někde, protože jinak tu lokaci máme hotovou, anebo jestli další bude až Radn tady v Kaelidu, na kterýho se vůbec netěším, protože už jenom podle toho, co jsem viděl a jak potenciálně vypadal, tak se mi z toho svírala prdel nahned. Nejdřív tady dokončím tyhle ty tři waypointy, který jsem se tady včera umístil, protože tam jsem byl úplně jistý, co tam kde bude, takže tam se chci čihnout. Musím to tady... Ne, půjde tam skočit. Proběhnout přes tuhle... Přes tohle náměstí plný radosti. Tak já to netrefím. No konečně. Vlastně ani nevím, proč jsem ho zabíjel asi tak nějak. Ale tady je paní zas. Zmrzačená. Zas by nám vykrádala o tom, jak nám přečte naší jako budoucnost. Jo, a pode mnou vlastně slyším kuličku, takže já tam to takhle tady dáme, ještě tam je nějaký loot, dáme tady krabíka. Ne. Nevím, co to tady je, pozbírám to a tamhle se potřebujeme zbavit. Ne. Ale no tak. Hro. Blbá vole. Ne. No tak já to udělám jinak, no. Když už tak už. Ježišmarja, dělej. Ale tady mi zůstane furt medium load, tak já ji tam nechám. To je celkem po hodině. Ash of War Charge Fort, ok. Pak se podívám, já jsem ještě v kombatu. Jsem nějak, z nějakého důvodu jsem myslel, že tam je nějaký lutík. Já se podívám, jo, tady jsem se chtěl kouknout, protože tady si nejsem jistý, jestli... Tento pro... Jo, už se jsem jistý. A když jsem to proskákával. Tak, a tady máme ty tři waypointy. Těch malých ostrovků, který jsem nějakým způsobem žádným nad tím nevokouknul, takže... Dobře. Hledej hodně štěstí, tak to no, tak já ho budu hledat za chvíli až teda. Kouknu, co je tady dál, jestli něco. Teda to byl výživný den, tři takový větší bosové, nebo ne větší, ale tři nároční bosové padly. Takže to se musí nechat, že to bylo fajn. Něco mi říká, že tak jednoduchý to nebude dneska.
Naopak mi to říká, že to bude průser. A to bychom teda měli, jo. Jo, ještě tamhle jeden. Tady mám tu pětku. Jo, neměli asi očividně, nebo jo. Já jsem to proběhl z druhé strany, taková byla jistota. Že se tady nikde nic neválí. Kromě mrtvoly. Okej. Okay. Jo, aha, já jsem jenom debil. Já jsem nepřešel přes ty waypoint předtím, že jo. No, zmizikuju. No a co jiného zbývá? Než tam zalíst. A s velkou pravděpodobností, jelikož je to Elden Ring, jelikož je to Miyazaki, tak zase tiše trpět, i když já si u toho neumím být úplně tichý, u toho trpět. What the fuck. Aha. Dobře, no, tak to můžu jít trpět kam chci, ale tady... Tady už jsem si to odtrpěl, takže dobrý. A to mě teda vede k tomu, že já se chci podívat tady. Já jsem si říkal, že to vezmu tudy. Poněvadž tam okolo toho stromu, kolem R3, to tam nešlo naběhnout. To se bohužel nedařilo, nebyla tam nikde cesta. Takže já věřím tomu, že bych to měl jít teď někde tudy, ne? Jo, tady by měla být cesta, kterou teda absolutně nevidím, ale... Jo, ona je tady. Je to tak? Není, vole. Tak nic. Ne! Jo, dobrý. Hovno pokryté zlatem jsem sebral zase, výborný. To jsem šťastný. Zajímalo by mě, co za zvířátko tady vyrábí hovna pokrytá zlatem. Protože to by asi stálo, ty vole, a tohleto. Ježišmarja, to je zase vole média. Kurva. Zasranej půlpocem. Ne, ty vole, tak ten má teprve životu. Tam ty byly celkem oře špruti, než tohleto. Ať ani něm padne. To víš, že jo. Blbý, vole. To je blbý. Ježi, já po ní začnu házet tady šipky, ty vole, místo. To abych se poléčil. Teď tady pokusím půlku lesa, ty vole, si. Minimum, kurňa, dělám. Jo. Jo, to je fairway, teď, jo, teď se přesně děje to. Ale je. To je přesně to jedno kombo. To je přesně to jedno kombo, kterým tě média nechytne a vytřu si s tebou prdel. Jakože bez dotazu tě po, úplně postaví před toho věc, těma. Jo, jo, no. Ty vole, medvídek, kdyby radši tam někde hrabal po medu, ty vole debil. Ne, on si tady musí stoupnout skurveně do prostřed cesty. A trýznit tě. A i nic, tady v této hře snad nic není, ale jakoby na té straně, protože když náhodou potkáš NPCčka, který by se technicky aspoň trochu měli... O, tady teď. To mi něco stalo a... Dobrý. Nějaký zásek tam byl. A když náhodou se stane ta varianta, že potkáš NPCčku, který by měl být náhodou na té straně,
tak se zrovna velkýho motivačního prostoru nedotkáš. Nejčí pravděpodobností je to něco jako ve smyslu, to nechcípneš, seš k ničemu. Technicky mají pravdu zatím. No tak ale, jo a on one hitem, mi sundá koně, no tak to se posral, vole. Tak uteč, ne? No já, teď já nevím, jestli fakt jako něčemu bude, nebo dá zase úplný hovno. Jo, dvě smrti, já vím, no. Tak na tohle nemám asi co říct, no, ty vole, se tam jako dobrovolně odporoučím do hlubin, ty vole, protože jednoduše řeknu, ale stejně mě zabijí. A jestli ten Xindl, já mě to nedá, že jo, abych ho prostě tady neumlátil nějakým způsobem. A já ti říkám, že ten nedá vůbec nic, tím, a ten tam dá zase nějaký svoje vnitřnosti. No, aspoň si tady pozbírám tohle. To hoděj. Ne, to jsou hovna zas, kurva. Krtku, krtku, chceš hovno? Jestli chceš, on si tež. Uha, ale zkusím magic. Mazání, jako čekal bych, že medvídkovi bude víc vadit oheň, ale... Tak vole, ale co tohle je za speed, ty vole. Jak se splaší, ty vole. Udělá tady skok hodný, ty vole. Prostě medvěd velký jak panelák, vole, průměrnej, no, malej, vole, tady. Bytovka, a v pohodě. A tak, vole, to se dá očekávat, vole, jak bude vypadat. No, jak mě zrychtuje mezi tím, co tady budu štracha pohodnit, ty vole. Ale medvídečku, prosím. Umři, vole. Kurva, to je debil. Jak mě tady můžeš chytnout takhle kilometr do řiti? Do prdele s tím letím. Ať už mi neříkej, že jestli mi tady zabije teď nějakým posraným one hitem, tak mě má je šlehne. Mi přeskočí v hlavě, ty vole, a bude po prdeli. Trfí mě. Já si kurva prdel. Ne. A už se nezvednu, že vole. Bože můj, já přísám, že teď normálně jsem měl hodně blízko normálně. No ty vole, krev! On mi najednou krev! Ty kráso, tak to jdi do prdele. Hm.
No tak to snad ne, tohleto. A bože. Ach jo. No nic no. Ale tak asi lepší než drátem do oka, ale taky žádný velký zázrak teda. Uha, tak co bude dál? Doufám, že se tady bude skládat teď jako... Pokud... Ježiši ty vole no. To je zase nějaká další kokotina. Jo dobrý, to je na pohodu celkem. Range, vole, pánečku. To je dosah, vole. Takovej nemám, vole. Jenže já mám koně, no. No, to tady pozbírám. Bellum Highway. Tak jo, tak jdeme na dálnici. Ještě prej. To je taková, jako co to je, podzemní dálnice, to je, jak se to jmenuje? Elonův tunel. Beast Eye Quivers. Čekaj, Beast Eye mi mělo Quivers, ty vole, kdy? Čekaj. To mám tady někde, ne? Pokud je blízko Deathroot, tak se to bude třepat. Takže je tady někde? Počkej, ještě levelík. Takže je tady někde... Něco, co bude dropovat Deathroot, jo? A nevím, asi nemá smysl dávat, nebo jako... Může mít nějaký zajímavý drop. A myslím si, jo. Dáme ho být. Počkej, kdyby, když Beast Eye Quivers, tak není tady třeba někde nějaký. Ne. Hele, kostřičky. To je správný Dark Souls dungeon. Tak se mi to líbí. Aby to stálo za to. To je takový to správný Dark Souls, Demon Souls prostředí. Ježišmarja. Jo počkej, ne, to ještě něco otevřený, už jsem chtěl tady nervit, tyma. Tady přečtem Tri-Trap, Inshore Seek Up. Už ale ten nějaký. Sprinter. Byl Jusin. A další. Aha, to bude mít něco společného s tímhleto. Jo. Proč tam nedostanu? Co to tady smrdí zase? Problémem.
Já tak ukáž no. A oni nejsou jenom po cestě kostřičky, že? O, takhle bylo. Hehehe, blbe. Jaj! A kde je ten pán, co je zvedá? Kde seš, ty mrzáku? O, krabíci, tyvo. Nebo nějaký, bude tady velký krabí? Mistr... Ty krásu, jako... Nějaké krabí tyčinky tady, by někdo si objednal? Tak. Asi ne, no, brzde humus, ale... Ohohoho. Úplně ti to říká prostě, jak dostaneš počuni tam. No ale to je jenom velký krab, to je dobrý. Aha, ale... Tyvo, tam je další, jo. Aha. Dobře, beru item, ale jdu proto... Já jsem tady šel kvůli tomu, vole. Ježiši Maria, vole, vůbec jsem tě neviděl. Šefe, ty vole. Počkej to. To ne, ne. Tak jsem toho prvního takhle nezdruchal. Dobře, no. Ale momento. No momento. Kam mám jít? No, tak už asi nevím, ale... Nevím. Ty píčo, to je damage, ty vole.
Tak to díky tebe za 30 let. No. On je tamhle. No ale tak to mi řekni. Mi řekni kudy. A zase mi nechce věřit, že nejdu, proč to tady je. Byl jako jeden rune arc. Zvláštní. Blbý, no. Tak kudy kam? Dále, no. Tak on proč najednou ne? Ale jako asi není jak to správná. Správný smysl, jak tuto situaci vyřešit, no. A ten runark je v prdeli, že jo, určitě. Jakoby rád bych věděl, jak to mám prolézt, ale nevím to. Jsem si chvíli beznadějně myslel totiž, že když bude naživu, že budu moc zalíst sem, no ale tak to bylo hodně. Já jsem debil. Nech si zaklepe prostě na hlavičku, víš se, jak to neradí. Thank you.
Ale to mi furt ne. Mi furt ještě pořád nevysvětluje. Rosus X minimálně, teda každou se chci kouknout. Ať je to dvouruční, ať je to dvouruční. Není. Ještě zas polo intelligence na hovno. Nebo ne, na hovno, že jo, ale pro mě aktuálně. To je výborný. NADYTEX 1 je stalker. NADYTEX, ahoj, děkuju za follow. A vítej. Vítej, můžeš se pobavit nad tím, jak jsem tady v prdeli. Protože absolutně nevím, kudy dál. A děkuji. Ještě. Děkuji ještě jednou za follow. Tak do prd. Tak to víš, že jo, tohle. No, to je to, co potřebuji. Ne, já potřebuji toho druhého tam, tyma. Nechci tohle, chci toho. To je poživuje, kurva. Na hovno. Ale na Ditex na hovno to šlape, jak to tak vidím. Teďkon aktuálně, protože bohužel absolutně teď nemám jako nejmenší tušení. Kam se mám vydat? Tamhle znovu nejdu, vylezou dva krabové na to sedu. Velký. Ale... prostě něco říká, že nevím, no, jestli... žádný oblož tady není tentokrát s vejtahem. Že bych musel odjet nechat odjet vejtah a odejít pryč. A co u tebe? Mimochodem, jestli hraješ taky a trápíš se u toho stejně. Přece nemůže být o tom, že bych je měl dobít tady. To prostě ani není modný, když máš nahoře toho blba. To tam o 106 prostě háže po tobě srance. To je výborný, ty vole. No a on je zase zvedne, že jo? Teď jako fakt absolutně nevím, kam se vydat. Na začátku nic nebylo. Jasně, jsou tam zavřený železní dveře, které prostě nemůžu otevřít. Protože bych se potřeboval dostat tady. Za tu bránu. Samozřejmě by každý čekal, že ji jako nějak otevřeš, no ale... trep.
Tam má nějaká díra, už to vidím. Ale... Nemárně snažím přemýšlet nad tím. Kudy se tam mám dostat? Mně se tam hrozně nechce znova. Já vím, že když tam zaběhnu, tak prostě... Vyběhnou ty dva. No ale otázka zůstává úplně stejná, no. Tak jako teď. Fuck, co bych to jebal, ty vole, zas. Austry. Zas teď zjistit, vole. Tím jenom arkem to nebude. Tím jenom arkem to není. Nebudu ho teď používat znovu, protože tady zařvu zase, to je pojasný. Tady prostě žádná díra dovnitř není jiná. Tamhle je to propadlo, to je moje... Tady to vidím. No tam prostě bude jiná cesta, no, to nebude skrz tenhle skrz tenhle, ale posledně mě, že nikde žádný nevidím. Hlavně to musí asi teda celý uběhnout. Abych se tam nějak dostal, no. No, a pak tam jde zařvu a budu tady zas agony, kurva. Se tady jenom... To nemůžeš myslet vážně. Že tohle je to řešení, jo. To jsem si musel přečíst, protože tohle asi... To bych se mohl pak snažit, jak bych chtěl, ale tak tohle by mě kurva nenapadlo. Ani za nic, jako. Tohle by mě fakt nenapadlo. A jak to mám ale? No to je dobrý, no, to je taková super situace, ty vole. Tak tohle jako... To bych fakt jako sám asi nevyluštil, no, že mám malé, nevím, no, tak 30 let bych se tady trýznil. Ne, další, ty vole.
Zas máte toho mrzáka, co vyvolává, ty vole. Tamhle. Blbe. Umři, vole. Taky. Bez flašku, vítej. Dobr. No já to teď budu muset takhle, to je jediná možnost. Tak. To je jediná možnost, jak to teď projdu, protože... Mou ty hýly prostě lítat. To z toho talismanu, no. Jediná možnost, jo. Ne, vole, ty, já tě vidím, ty zmrde. Ne, ten se nezvedne? Aha, tak jo, tak já jsem jenom blbej. Ale vrhet, no jasně, tam je to. To víš, že ono. Jsem tu pořádnou těchku poslal. Ne, já si nejdřív otevřu tamhle to prostě. Ani omylem, tyma. Tak jo, vole. No, tak jo. Uha. Prošlo to. To trošičku skřečí, ale... Ale jo, no. Tak si jdu tam jako oddechnout a... doplnit lahve a šup na bose. Posunutý. Tak. To nebudu muset absolvovat tyhle ty jako koulící se. Nevím, co zase tohle bylo za uchylku, protože tady tolik různých příšer koulí, prostě jedna se koulí, a druhá se, nevím, dělá hvězdy. Kozy se tady koulejí, když utíkají, nebo jeleni, nebo co to je. A tak jo, tak já jdu stříc utrpení. Nebudu dávat, určitě nebudu dát runu, protože bych rád nejdřív jako cvičky, tam bude něco kostěnýho, vole. Potřeboval, aby se chvíli, ty vole, zajímalo prostě o něco jiného než o mě. To tady vyřeším s kostřičkama. To je co zas? Můžu se z toho pohnout třeba?
To je zas vyloženě, vole. To je zase vyloženě zábavná abilita, ty vole. To je prostě tak skurveně funny. Prostě, to je výborný. To je... Ty vole, kurva. Na každý další boss je větší hovno, ty vole. Fuck. Ale nic nemůže být horší než ten Royal Guardian, ty vole, to je... Nic nemůže být horší než ten debil. Už nevěřím, ty vole, protože to bylo ultra sračka. Tak mezi námi děvčaty, ty vole, já si tam dám ty vlky, ty vole, to ještě... Přijde, že to pro mě jako... No, šup, byl by čas jít, vole. Jdi do prdele, ty vole, jdi do haj... Vole, one hit, no tím, ty vole, prakticky one hit, vole. Teď budu mít klid na něj. To je úplně stejný hovno jak ten Royal Guardian, protože on ti portne, ty vole, a dá ti úplně 30, vole, úderů za setinu, ty vole. Prosím, vole! Tak, má hovno HP, no, tak... Já už, vole, já nemám rád, když jední odměny za ty bossy, to jsou ty issues. To mě nepřijde jakoby tak zábavný, že vole, občas by to chtělo třeba nějakou zbraň nebo něco, ty vole. Dobrý, no. Můžu jít zase tady dát debílkovi tam jednomu, ale tohle. No každopádně, aspoň další boss dole. Zase aspoň jeden díl s bossem. Když už nic, tak už aspoň něco. Když už nic, tak už aspoň něco. No. No, no i nebudu trávit ani vteřinu navíc. No, začkám dál. Co tady? Že jsem tak nějak beznadějně myslel, že se tady dostanu nahoru, no, z toho, ale, že prej ne. No nic, tady si pomůžeme ke štěstí trošku. Tak já každopádně končí tato hodinka, tak já si tady dám jenom rychlej ten. Rychlej prostřih, ať to mám pak na YouTube snaží, já vím, ale tak snad na streamu to 40 vteřin přežijete, takže to bude dobrý. A hned jsem tady, 40 vteřin.